Tak jo, zima už je tady. Začátek prosince. Šumava. Trošku konec světa. Minimum lidí. 4 dny. Ahoj lidi, dá se dalšího videa z přírody. Já jsem teďka na Šumavě, jsem tady na 4 dny. Vlastně přijel jsem do Stožce. To je moje oblíbená lokalita tady na Šumavě, protože není zas tak provařená jako třeba Kvilda, Modrava, Prášily, Železná Ruda. Jsou samozřejmě další jako moc pěkný místa, ale toto je takový trošičku zapadlejší. Pořád je to docela dobře dostupný vlakem, i když 4,5 hodiny vlakem. No. Ale jako prostě dojdete sem vlakem s jedním přestupem, takže každopádně dostanete se sem a to si myslím, že je důležitý, protože ona třeba ta Modrava jako taky není úplně dostupná, jo, a lidí je tam spousta. No, to jsem na úvod úplně říkat nechtěl. No, ten Stožec je tak jako docela dobře situovaný, že je tady jako víc možností na výlety a dostanete se sem jak jako na ty hraniční hory, třeba 3 stoleční, případně Plechý, tak vlastně se dostanete na Volary, dostanete se na Boubín, který je kousek nad Volarama, a plus jsou tady prostě tyhle ty nádherné nivy, mokřady, louky v těch nížinách, jo, vlastně kolem přítoku Vltavy, který teče do Lipna, že jo, kolem Lipna se můžete jet, no, případně přes Volary se můžete jet taky. No, já jsem tady na 4 dny, takže 4 výlety jsem si naplánoval, no, víceméně 5 výletů, no, uvidím, co zrealizuju. Co se tady dá dělat? Tak dneska, vlastně odpoledne, jak jsem přijel, tak chci šetřit cíly, tak jsem si tady naplánoval nějakých 13 kilometrů, že vlastně půjdu teďka po Žlutý do Českých Žlebů, nějaká vesnice, vlastně na této straně jsem jako nikdy nebyl, přestože jsem tady možná po 7. třeba v životě v této oblasti. Takže zkusím jít na tu stranu, jako na ty České Žleby, a pak to stočím k hranici a budu se vlastně vracet pod hranice do Nového Údolí, což je vlastně konečná vlaku, to přímo na hranici. A buď si počkám na vlak a svezu se tu jednu stanici, asi 4,5 km do toho Stožce, anebo si tam dojdu pěšky, takže pak by to bylo 18 kiláků, ale byly to po rovině, jo, je to trasa, která je víceméně, nebo ne po rovině, ale není prostě tak náročná, ani nečekám nějaký hlubší sníh, který pak bude asi v té vyšší poloze. A co bych si nechtěl nechat ujít, a ten výlet teda bych udělal buď zítra, nebo pozítří, budu na to mít celý den, tak zase jet vlakem ze Stožce, jo, to je prostě dobrý, že to přímo vlaková stanice. A v Černém kříži se ta trať větví, takže asi se jako můžete vlakem dostat do Boubína s přestupama, případně se vrátit zase zpátky k tomu Lipu. No, Nová Pec je vlastně u Lipna, ale tam tuď se dá jít, ale ono se dá jít samozřejmě už odsaď, ale když mám tu možnost, tak si to zkrátím. Tak z té Nové Pece se dá jít na Plechý, Plešnému jezeru, a pak se buď zprava nebo zleva, zprava je to kratší, dá jakoby vyšplhat na Plechý, prostě na tu nejvyšší horu Šumavy. I když nejvyšší hora Šumavy je Velký Javor, Grosse Arber. No. A vlastně, když jsem to plánoval, tak jsem ani nečekal, že takhle začátek listopadu bude tolik sněhu. No.
A na hřebení by mělo být přes půl metru. Možná i víc bude. Nádhera. Šumava. Tak jsem se tak nějak rozešel a najednou koukám, že vlastně už budu tady odbočovat, budu se napojovat na stezku České na červenou. Tím jsem vlastně docela došel asi nejblíž k hranici, co dojdu. Možná v novém údolí budu ještě blíž, ale jsem prostě nějakou stovku metrů od hranice. Takže teďka po červený doleva. Jak se to jmenuje? Mlaka? 98 metrů. Tak snad takovou korunu jsem ještě u žádného stromu neviděl nikdy. Co by není možné. Tady byl nějaký přístřešek. Nějaký odpočívadlo. Myslím, že další rozcestí. Je dobrý určitě vědět tady na tom přístřešku. Jo, to je dobrý. Úplně jako pauzu nepotřebuju, ale asi jo. Si tady. A udělám si šajn. Aha, teďka koukám, že tady asi byla nějaká zaniklá obec. Domek dolní krásné hoře. Ty musí být fakt drsný podmínky. To je jako mazec. No, takže ubývalý krásný hory. Koukám na rozcestí Stožec 5,5, asi kdybych nešel přes Nový údolí, ale já budu tady pokračovat do Nového údolí, protože tuto cestu ještě neznám. No tak vlastně jsou 3 hodiny a je to nakonec tak jako akorát ta trasa. No přece jenom v tom hlubokém sněhu se prostě jde, nevím kolik to je, tak půl metru. Tak já se s ním rozloučím, on se začne šeřit, že jo. Za hoďku. Už jako jak padá víc, tak je to takový monotónní. Takže těším se teda zítra. Mějte se, ahoj. Tak jo, přicházím do Nového údolí. Přijde mi, že tam teda stojí vlak. Tak mohl by na mě počkat. Co si mám? Z nich po kolena. No. Už jenom 50 metrů. Pojď. No, zítra beru sněžnice. To je jistý. Bez nich to prostě nejde. No, jak je ten sníh vlastně nadčerchranej, čerstvej? Tak se prostě vždycky budu bořit. Chcela, počkej na mě. Počkej. Tak snad počká.